Vítám u mého. Vlastně to není žádný let's play, ale je to představení módů. Tuhletu sérii jsem navrhl, aby jestli by se vám to mohlo líbit. Počkat, podívám se na FPSka. Jak málo. To já to natačím. A ty no. Prostě se nám líbilo a teď mi s poštou přišla už nová klávesnice a myš. Takže konečně to zoomování bude o hodně kvalitnější a nemusím používat klávesnici starou a starou myš. Takže můžeme se vrhnout na ten jeden mod. Je to mod. No, asi už vidíte. Počkejte chviličku. No, tak já první trošku natačím. Je to mod Smart Moving. Tady vidíte, je lepší lezení normálně jako byste lezli normálně. Šipka Včko a když chcete lez rychleji, tak tady dáte ještě do toho Ctrl. Šipka, já jsem si pardon, 6 tak zaplácnu. Stejně to je jako tady. Prostě tak lezete. Takže vlastně ten mod přidává hodně kvalitní věci, no a ještě tady dobré padání. Jo, ještě letání. Úplně. I believe I can fly. Vlastně, jak nakloníte myši. A ještě bude letání. Jsem tady tak postavil a to neřešte. Ctrlčkem skáčete. Počkejte, teď si to sorry, že nám skinula tyhle ty verze, ta 910 je prostě divná. Šup. No jo, a ctrlkem lezete, tak. Wow. Ups, pardon, tu jsem plaval. To plavání mi ani nejde. Tak tady si trochu zaparkujeme. Tak to se mi povedlo. Ještě na tuhle myš nejsem zvyklý, je to bezdrátová myš. A pak si nám to dělat nebudu. Se mi nechce nějak. Tak. To je epické. O, viděl jste to? Tak to bylo už lahutko. Čekajte, třeba jako na plácnu. Tak. Tak. No prostě. Je to dosti dobrý mod. Takže držíte Ctrl Shift, ne Shift a Ctrl, tak se blížíte. A tady, vidíte, tady je ten strašný bug. A jdeme, tak že je to výhoda. A musíte ale držet Ctrl Shiftko. A když pustíte Shiftko, to je na plácnu. Tak. Ale bude tohle, když si třeba chcete schovat. Tak tady jsou třeba parkour. Tak to si nesmím dát na tohle. Jsem nějak nechtěl dát. To nevím, to je jedno. Sorry za tohle, ale... A tohle tady je dost dobré. Úplně Superman. Si se stanu kápě. No a tohle.
A, počkejte, už mohu dělat. Počkejte, já si tak... na tu klávesnici se budou dlouho. Ale jsme tam bliká Java. Tak. No, asi se to nepovedáte. No. Počkejte, promiňte, ale fakt. To jsem vás neviděl, že se to tak povede. Počkejte. Fakt sorry. Jsem to povedl, jak jsem dobrý. Tak se trošku koleheme. Tak. Už je, tak to nejde. Ježiši, no tak. Jo. Možná bych mohl dát, no, počkat. Co dělám? Takhle. Aha, sorry. Tak, to je lepší. Dělám. No, vidíte, ale trochu se mi to nepadlo. Zkuste ještě jednou. Jsem vůl. No to už, no, počkat. Ještě to zkusím jednou. Počkat. Nevím, game mode. Medium. Potřebuju se. To je jedno. Se tohoto Sparta. No to je prostě jedno. No do příštího dílu to možná chvilku se tomu budu věnovat. Takže díky, že jste se na tohle představení modu dívali. Jo, ještě jsem zapomněla jednu věc. Tohleto. Když třeba rozběhnete. Zapomněla jsem ještě jednu věc takovou zásadní. Takové rychle přelezávání. Tady vedle blesky toho hangaru mi, jak dlouho, jakou velkou jsem. Jo, vlastně už nebudu sprintovat. No to už tady to už končí. Takže díky, že jste se zhlédli na tohle video. Pokud se vám tohleto video líbilo, zanechte like, či odběr a zatím